kapitola sčítání 9+, plus, odčítání 11 minus, strana 4, cvičení 2. Přečteme si zadání. Vypočítejte, řekněte, jak spolu souvisejí dvojice příkladů pod sebou. Dvojice příkladů pod sebou, tak to je třeba tohle. To je dvojice příkladů pod sebou. No jak spolu souvisí? Nevím. No tak co? Tak jdu počítat. Uvidím. Třeba na to přijdu. 11 minus 1 rovná se 10. 10 minus 6 rovná se 4. To je lehký příklad. 11 minus 7. Počkat. Minus 1 minus 6. Když bych to odečetl na jednou, tak je to... Minus 7. Ano, 11 minus 7 rovná se 4. Teď on je to rozklad přes desítku, že já jsem na to nepřišel dřív. Tak, 11 minus 4, víte to? Tak kdo to neví, hnedka použije rozklad. Tu čtyřku rozdělí odečte nejdřív do desítky a potom ještě přes desítku. 11 minus 1, 10, Mínus 3, 7 a já už vím, že 11 minus 4 rovná se 7. Fajn, perfektní. 11 minus 9. Tak, kolik? Nevíte? Pomůžeme si rozkladem. 11 minus 1 rovná se 10, minus 8 rovná se 2. Takže 11 minus 9 rovná se 2. 11 minus 2. No jasný, to je 9. Bez 1 10, bez jedný 9. Tak, kolik je? 11 minus 10, to je lehké, to je lehké, 1. Tady jsme to rozdělili. Bez 1, bez 9, bez 1, 11, bez 1 je 10, 10, bez 9 rovná se 1. Tak, takhle k sobě patří příklady a rozklady. Zkusíme si zahrát takovou hru. Takže 11 minus 8, který rozklad k němu patří? Tenhle. 11 minus 1 minus 7. Tak, 11 minus 2. Který rozklad k němu patří? 11 minus 1 minus 1. Tohle dává dohromady ty dvě. Tak, mám to dobře? Mhm. 11 minus 1 minus 4. Tento rozklad mi pomůže u kterého příkladu? U příkladu 11 minus 5. Tak, jdeme dál. 11 minus 1 minus 6, u kterého rozkladu? No vlastně v obráceně, u kterého příkladu mi pomůže tento rozklad? Jsem se zapovídal trochu tady. Ano, 11 minus 7. Tak, jedeme dál. 11 minus 1 minus 2. 11 minus 3 je příklad, který s ním souvisí. 11 minus 1 minus 8. 11 minus 9. Stíháte? A teď zkusím tenhle. 11 minus 1 minus 3. 11 minus 4. A tyhle? Tak nám to vyšlo všechno. Paráda! Za 46 sekund jsme to zvládli, tuto hru. Zvládnete to také tak ve třídě? Hlavně to musíte umět.